Dobrý večer, vítám vás u jasných zpráv. Dnes je pátek, 25. října. Fialova vláda má další problém. Systém eTurista, který má registrovat ubytovací zařízení v Česku a zefektivnit správu poplatků z pobytu, vyvolává obavy. Zakázku za 50 milionů získala stejná firma, která se podílela na problematickém informačním systému stavebního řízení. Tento projekt provázely četné problémy a kritika ze strany státní správy. Ministr dopravy Martin Kupka z ODS i další představitelé vyjádřili obavy, že se podobné potíže zopakují, přestože zakázka byla přidělena dle standardních pravidel výběrového řízení. Po Pirátech zůstává spoušť. Aby bylo jasno, připomínáme, že to je premiér Fiala, který jim dal ministerské pravomoci. Po lékařích se bouří také nemocnice. I jim vadí, že příští rok nedostanou na péči víc peněz. Podle předsedy Asociace nemocnic a ředitele fakultní nemocnice Motol Miloslava Ludvíka se nemocnice dostanou do záporných čísel. Podle něj budou nemocnicím chybět miliardy na léčbu. Fakultní nemocnice Motol již nyní čelí mínusu 170 milionů korun v důsledku poskytování nové a nákladné péče nad rámec úhradové vyhlášky. Ředitel Ludvík odmítá, že by velké nemocnice měly pohodlný polštář rezerv, jak tvrdí menší nemocnice i ambulantní lékaři. Aby bylo jasno, dodáváme, že ministru zdravotnictví Válkovi se podařilo poštvat svou politikou ambulantní a nemocniční lékaře proti sobě. A doplatí na to pacienti. Českému zdravotnictví hrozí vážná krize, varuje poslankyně Ivana Mádlová z Hnutí ANO. Podle jejího vyjádření na sociální síti X by mohlo během následujících 15 let odejít až 30 tisíc zdravotních sester, což by kriticky narušilo základní péči. Zdravotní výbor navrhl zvýšení kapacit pro zdravotnické obory na vysokých školách, ale vláda, zejména ministři Mikuláš Bek a Vlastimil Válek, tuto situaci ignorují. Mádlová označila postoj vlády jako nezodpovědný a kritizovala absenci diskuse o reformách, které by zabránily budoucím problémům ve zdravotní péči. České dráhy posílily svůj bezpečnostní tým o bývalého agenta BIS Davida Höfera, který má pomoci zlepšit ochlazené vztahy s BIS v době, kdy se připravuje prodej jejich zdravotnických zařízení za miliardu a diskutuje se o možné privatizaci ČD Cargo. BIS, která monitoruje klíčové státní transakce pro ochranu národních zájmů, je pro České dráhy důležitým partnerem, ale mezi oběma institucemi panuje napětí. České dráhy mají obavy, že kvůli nedůvěře BIS by mohl být ohrožen hladký průběh obchodu. Höfer s kontakty a zkušenostmi v bezpečnostní komunitě přichází s cílem obnovit důvěru BIS a zajistit bezpečný průběh plánovaných transakcí. Aby bylo jasno, se ptáme, kdo státní podnik řídí. Je to vláda nebo Koudelkova rozvědka? V řadách členů ODS vzrůstá nevole a netrpělivost s premiérem Fialou a s takzvanou strejcokracií, tedy s vládou garnitury zasloužilých členů strany. Mladý místostarosta Ostravy Jih Radim Ivan, který stojí za platformou Česko Plus na síti X, napsal: kdo čekal od této vlády zásadní reformy, pravděpodobně nečetl volební program ani programové prohlášení vlády. Ta další už reformní bude. ODS se podle něj musí vrátit na pravici a musí z ní odejít strejcové. Otázka je, zda se nespokojeným straníkům podaří prosadit proti předsednictvu, ve kterém kromě Petra Fialy sedí strejcové Stanjura, Marek Benda či exmilenecký pár strejce Vondry a tetky Vrecionové. Česká televize plánuje investovat až 300 milionů korun do modernizace budovy zpravodajství. Tento krok přichází v době, kdy se projednává novela, která má zvýšit televizní poplatky. Záměr vyvolal u některých poslanců kritiku. Ministr kultury Baxa z ODS však tlačí na navýšení poplatků, prý aby televize mohla i nadále poskytovat kvalitní zpravodajství a vyhnula se propouštění. Aby bylo jasno, upozorňujeme, že zpravodajství České televize je dlouhodobě vychýlené ve prospěch vládnoucí garnitury. Pokud jde o propouštění, personální politika vypadá v České televizi tak, že některé tváře obrazovky, například Jakuba Železného, si může dovolit na rok zamrazit. Alespoň to tvrdí Václav Moravec, který je zase přesvědčen, že kdyby se s někým střídal, bude to začátek likvidace nedělní diskuse. Koalice Spolu a STAN evidentně chtějí tuto aroganci podporovat. Za naše peníze. Nejen v české politice bylo živo, podívejte se, co se dělo ve světě. Generální tajemník Organizace spojených národů Guterres se v ruské Kazani setkal s prezidentem Vladimírem Putinem a vyzval státy BRICS, aby usilovali o mír, zejména v Gaze, Libanonu, Ukrajině a Súdánu. Tím vzbouřil vlnu nevole. Volodymyr Zelenský jej odmítl přijmout v Kyjevě, protože podle něj cesta šéfa OSN do Ruska představuje znevážení mezinárodního práva.
Pobouřena je i vdova po Navalném nebo Danuše Nerudová. V Aby bylo jasno napjatě očekáváme, zda bude opět volat po vystoupení z OSN česká ministryně obrany Jana Černochová. Po zprávách o nasazení severokorejských vojáků v ruské armádě obnovilo NATO diskuzi o vyslání vojsk na Ukrajinu. Myšlenku dříve představil francouzský prezident Macron, ale nyní získala novou váhu. Podle litevského ministra zahraničí Landsbergise by NATO mělo jednat aktivněji, aby zabránilo eskalaci. KLDR údajně vyslala 12 000 vojáků, z nichž někteří už bojují na frontě. NATO požádalo Jižní Koreu o vyslání zpravodajských důstojníků na Ukrajinu k monitorování situace. Velká Británie navíc zvažuje výcvik ukrajinských vojáků přímo na Ukrajině, čímž by ušetřila náklady. Evropská unie podle agentury Bloomberg zvažuje vytvoření vlastní zpravodajské služby, která by čelila hybridním hrozbám, zejména ze strany Ruska. Brusel pověřil bývalého finského prezidenta Niinista, aby navrhl strategii pro posílení odolnosti EU proti krizím. Niinisto doporučuje zřízení zpravodajského centra Unie, které by pomáhalo v boji proti špionáži a koordinovalo činnosti členských států. Návrh zahrnuje posílení právního rámce EU proti špionáži, aby jednotlivé země nemohly sloužit jako útočiště pro cizí špiony. Za špionážní centrum je přitom považováno Rakousko, kde zákony umožňují stíhat jen ty, kteří ohrožují přímo rakouské zájmy. Zpravodajské služby odhadují, že třetina ruských diplomatů v Rakousku shromažďuje zpravodajské informace. Součástí návrhu je omezení pohybu diplomatů z rizikových zemí, což podporuje i Česká republika. Místopředseda srbské vlády uvedl v rozhovoru pro ruskou agenturu RIA Novosti, že nevidí budoucnost Srbska v Evropské unii. Aleksandar Vulin vyjádřil obavy ohledně budoucnosti EU jako organizace a řekl, že seskupení BRICS se stává důvěryhodnou alternativou. Vulin také potvrdil, že Srbsko neuloží sankce proti Rusku navzdory tlaku Západu, který usiluje o odpor vůči Moskvě. Čínský prezident Xi Jinping a indický premiér Narendra Modi jednali na okraj summitu BRICS. Podle čínského prezidenta dnes dvě prarati starobylé civilizace, velké rozvojové země a důležití členové globálního jihu, Čína a Indie, stojí v klíčové fázi svých příslušných modernizačních snah. Vztahy mezi Čínou a Indií jsou podle čínského prezidenta otázkou toho, jak se k sobě obě velké rozvojové země a sousedé, z nichž každá má 1,4 miliardy obyvatel, chovají. Oba státníci reprezentují dohromady třetinu celosvětové populace. Podívejte se, co jsme dnes pro vás ještě objevili, stojí to za to. Ministerstvo zahraničí představilo kampaň Moje vlajka. Cílem je zvýšit národní hrdost a posílit vlastenectví prostřednictvím symbolu české vlajky. Kampaň spojuje rezorty, zastupitelské úřady i česká centra, která sdílejí fotografie a videa s vlajkou na sociálních sítích pod hashtagem Moje vlajka. Zapojí se i 60 ambasád, které šíří tuto myšlenku po světě. Ministr Jan Lipavský označil kampaň za vlajkovou loď strategické komunikace. Otakar Foltín, vládní koordinátor strategické komunikace, dodává, že česká vlajka reprezentuje hodnoty republiky a patří do rukou patriotů. Podívejte se, jak českou vlajku za naše peníze Fialova garnitura propaguje. Názor si udělejte sami. Občas je třeba připomenout si, kdo jsme. Krásná země, plná vynalézavých lidí, kteří občas zapomenou, jak hrdí můžou být. Protože my Češi, my si vždycky umíme poradit. Je to i moje vlajka. Moje hrdost, moje země, moje vlajka. Jasné zprávy končí, ale už v 8 hodin se na vás těším spolu s Janem Schneiderem a pořadem Jsme ve válce.